Fakt. Vypadáš skvěle. Když se můj manžel přímo rozplývá, jak moc ti to teď sluší, tak asi proto, že předtím si byla... ušmudlaná. To teda ne, paní. Protože se myju každý den. A nebo se skočím vykoupat do moře. Do moře? No, ano, jistě, proč ne? Radši už půjdu do svého pokoje. Ne, Marino, zůstaň tady. Myslím, že když tu s námi teď budeš bydlet, tak bychom se měli víc poznat. Co na to říkáš? Kdo ví, třeba by z nás mohly být i kamarádky. Ricardo? Ano. Miláčku, nezašel bys za pastorou, aby nám sem přinesla dvě vychlazené minerálky? Jistě, díky. Už jdu. Na mě to neskoušej, šmudlo. Alberta mě totiž upozornila, jakási pijavice. Nejsem žádná pijavice. A abyste věděla, paní Alberta je na mě protivná od první chvíle, co jsem tady. Dala mi takovou facku, že mi málem vyrazila zuby. Nevím, co si o sobě myslí. Tak dost, ano. Já vím, že za tebou stojí Guillermo. Jistě, on je tady pánem. Ale aby bylo od samého začátku jasno, nepočítej s tím, že se tady budeš roztahovat. Ricardo do mě není zamilovaný. Neodešel ode mě jen proto, že jsem čekala jeho dítě. A teď, když jsi o něj přišla, myslíš, že se s tebou Ricardo rozvede? Ne, ovšem, že ne, Matildo. Musí si myslet, že to zavinil. Budu mu neustále opakovat, že je to on, kdo za všechno nese vinu. Takže mě nebude moc opustit. Až utratím peníze, co za ten náhrdelník dostanu, přijdu si pro další. Zbláznil ses, Julio? Myslíš si snad, že se od tebe necháme vydírat do nekonečna? Buď zaplatíš, nebo řeknu Ricardovi, že jsi mu se mnou byla nevěrná a to dítě bylo moje. Nikdy nedokážeš, že jsem otěhotněla s tebou. Ne, ale zasel bych v Ricardovi stín pochybnosti. A možná by to pro něho mohl být ten malinký impuls, který potřebuje, aby od tebe jednou provždycky odešel. Julio, nebudeme se hádat. My dva jsme si přece vždycky rozuměli. A může to tak být i dál, ne? Ha? Vlastně tě chci požádat, abys pro mě udělal něco důležitého. A velice dobře ti za to zaplatím. Adriane, to víš, že všechno, za čím jsou peníze, mě zajímá. A co bych měl udělat? Potřebuju, abys unesl a potom zlikvidoval jednu osobu. Počkáme jen, až přijde Alberta a budeme večeřet. Doufám, že ti bude chutnat. No já nevím, nebyla bych si tak jistá. Tam od nich je určitě zvyklá jíst jen maminčiny placky. Adriano, ovládej se. Něco ti řeknu, holčičko, v tomhle domě poznáš jídla, o jejichž existenci si neměla ani tušení. Uvidíme, jestli si tvá pusa zvykne. Tak hele, já se nestydím za to, že jsem se ládovala domácíma plackama, jasný, he? Pěkně křupavejma s fazolkama, i když je to jídlo chudejch. A je dobrý. Vážně? Tak mě nech bej. No jistě, musela to být ta převoznice, kdo jiný. Není to jen převoznice, ale i špinavá zlodějka. Byla jsi u mě v pokoji a ukradla jsi mi briliantový náhrdelník. Nevděčnice jedna! Vidíš? Tady to máš! Ne, paní, nevím, o čem to mluvíte, já nejsem zlodějka. Pokud se Albertě ztratil náhrdelník, tak ho nemohl ukrást nikdo jiný než ty. Holoto žebrácká! Drž hubu, barakudo, já nejsem zlodějka. Jsem chudá, ale mám svou čest. Lidi jako ty neví, co je to čest. Co jsem ti udělala? Od chvíle, co jsi přijela, se do mě navážíš. Ale radím ti dobře, nezahrávej si, jo? Protože já už toho mám plný zuby. Hloupá husa jako ty se mnou nebude takhle mluvit. Cicmat, ty čupko jedna. Buď sticha. Nikomu nic neřekneš, ha? Drž jazyk za zuby. Přece neuděláš skandál, prosím. Aha, takže ty nechceš skandál, jo? No tak to mě teda podrž. Copak vy jste se s paní Albertou nebavili, jak se mě všichni smáli? A to byl taky skandál. Ne, Marino, to byl jen nevinný žert. Takže nevinný žert, říkáš, tak víš co? Já teď udělám taky nevinný žert, ha? Půjdu a řeknu všem hostům, že seš úplně obyčejná štětka. Stůj, jen se opovaž, nepůjdeš nikam a basta. Vážně? Tak to se hrozně pleteš. Já ti ukážu, kdo je Marina.